Kurda ne. Já bych rád jedno video. Tak jo. Já si pro tebe dojdu. Tak kolik? Pojď klapečku, jsem se těším, si rozepijám kalhoty. No, tak to já jdu do p***e. To je továrna na hovna. Dobrý den. A to největší hovno přijíždí. Do p***e, vole. Nejhorší chlapci, vole. Ej, dámy a paní, jestli se vám líbí ten způsob videí, tak já to vůbec nechápu, protože ty je samý idiot. No, tam je ten debil, se přejíždí. Jak ho vidíme z dálky? Lepší je ho vidět z dálky, než ze předu. Ale pokud si dám koupit ten kabat, máš kasino, ne? Hej, ty vole, budeš tady řešit jeho oblečení, když tady jde o válku, ty vole. Můžete nám říct, jaký je dneska počasí? Dneska je mírně polojasno, zataženo. Jo. Pánové, nevím, co zase tulí k někomu, ty vole. Zadarmo, prej jsem si šel. No zadarmo, jo? A ty vole, myslíš, že to auto platí charita, jo? No, pojištěvno. Hej ty, pojď sem. Hej, ty, no. Omu se tomu pánu, co jsi tady přivadil. Šedro, nahožu do toho auta. Dobrý, už jsem tady vypuchl. Auto lehko vypuchne, jo? To je ten bezdomovec, zdráme. No, bezdomovec, ty tu lehko. Šofér, ona zničila auto, teda udeře. No a máte, hej, máte pojišťovnu? Máte pojišťovnu, pánové? Ano. Šofér, on to je převrácený. Pojďte, naskočte, pane. Nebezpečné. Ano. Hej, pane. Ano. Tohle auto je z Česka, z České republiky. Co to máš na hlavě? Potřebuji kurza, tak si dajte, přijete sem u tunelu. OK, jedu tam. Zatím tady nikoho nevidím. Říkaj pod tunelem, tak jako... u tunelu. Kokoti, ty vole. Fakt ty lidi, ty vole. Nikde nikdo není. Hol, tak si tady. Ty vole, co to je? Dobrý den. Dobrý den, můžu k vám sednout? Poprosím, abyste si sednul dozadu. Dobře. Jak to bude? Děkuji. Pardon. Začíná to mě pěkně už s***t, a to jste si ještě ne... řekl cestu. Víte, že to bude drahé, a bude to ještě někam? Nebo jenom tam? Jenom tam. A pasím rychle, no. To chcete jenom do toho polu? Ano, musím to vyzvednout pana kolegu. Počkejte, ale tak jako... chcete ho tam vyzvednout? A pak chcete ještě někam jen, nebo já vás nechápu. Do p***le, no, vidíte. To záleží na panu kolegovi, kam bude chtít. Hele, pane, já nevím, vy si sedíte vzadu jak debil. Jako začíná to mě pěkně srát, jo? Upřímně. A čím jako? Já chci jim odvíst. Nic víc. A můžete mi vysvětlit, co to máte na hlavě? Neumíte chodit slušně, obočně do společnosti, do p***e. No, to si s kolegou rozpolíme v pohodě. No, ale ještě ta cesta tam, někam, kam chcete. To je on? Ano. Dobrý den, já jsem byl nějaký. Prosím, dozadu. Dozadu. Ty je fakt samý p***us, ty vole. Dobrý den, pane. Takže kam to bude? Kam to bude teda, pánové? Pane taxikáři? Co chcete? To je na chlapi. Ty šéf, pane Bernardo. Vidím takovýho Bernarda, že se z toho p***reš a nejsem nějaký čokl, ty vole. Já tady půl hodiny nebudu čekat, vole, když si půl hodiny vydrbeš. Já ti mám takovýho půl čekat, vole, už mě začínáš pěkně chlapčeš s***. Na co jezdíte? Já jezdím na ženy. Budete se chovat normálně, nebo vás odvážet. Ale ještě mě budu urážit, já tady posím makam, ty každý den pánu. Hele, já tady nejsem kurva policajt, ty oba dva nešimli, já tady mám nahoře napsáno taxi, ne nějaký houkačky p***. Ty p***o s tím potřebujeme odvoz. To byl nějaký idiot. A kam to bude, prosím tě, ty vole, ten člověk ani neumí napsat. No, napíšu, tyva, toto je idiot. Dobrý den, pane! Mi se nenastupujte, prosím. Dobrý den, mezi krásné spelcí pastelečky. Takže jedeme do papírnic, vy dobře. Jo. Hergot, ale co to je za hovado? Okay.